Zdravím dneska po druhé v novém roce z přírody. Vyrazil jsem si na takovou túru, abych se nadechal čerstvého vzduchu, abych se kouknul na sníh, protože na tom novoročním vyšlapu, co byl v českém lese, tam sníh nebyl a když jsme odjížděli druhýho, tak jsme jeli za pluhem 10 km, aby jsme vůbec tam odsaď odjeli, protože napadlo sněhu ne nějaký strašný kvantum, ale byly závěje, protože foukal vítr, bylo to takový nepříjemný. Tady u nás do Lejc 400, 500, 600 metrů nad mořem je takový poprašek, není to nic moc, asi to brzo roztaje. A já jsem si vyrazil s nožejkem jedním, který jsem dostal jako dárek, sice z Košic, a je to od společnosti Jakut Nože, která vyrábí jakutský nože, když má jako název, nevím, jestli dělá ještě něco jiného, to se musím podívat. Já jsem na ně narazil na Facebooku před časem a jsou to tři chlapy, kteří dělají operace na těch nožích ve svých dílnách každej, jak mi napsali. Jednoho z nich znám, to je pan Matuščák, ten dělá čepeleková, pak další z těch šikulů dělá ručky a se ji osazuje a třetí je pouzdra. Nůž je to samozřejmě pro leváka, říkám, dostal jsem jako dárek, strašně moc za ně děkuju, nemůžu se také na dárku nějak revanžovat, tak aspoň natočím tady to video. Já si myslím, že chlapi nepotřebují nějakou velkou reklamu, protože jak jsem koukal na ten Facebook, tak tam mají docela firmol, co se týče jako těch produktů, a myslím si, že už jsou známí delší dobu. Od pana Matuščáka mám nůž, který je vynikající. A tady mám další nůž, který je teda od toho tria. A je to nůž pro leváka pochopitelně kovaný. Je to nůž kovaný z materiálu K720. Je to hodně rozšířený materiál tady na ty nože. Jakutský. Má to krásný ten dol, jak oni říkají Jakuti. A ta čepel je dlouhá 10,5 cm zhruba. A ručka je z karelské břízy, napuštěný jakým voskem. A má 12,5 cm, jo? Říkám nějakým, protože já to nějak neskoumám. Já jsem rád, že to je takový, jaký to je, a když si na tom dělám nějaký úpravy na některých ručkách, což tady nepřipadá v úvahu, tak to pak napouštím lněným olejem. Jo? Tady to je už udělané od výrobce, perfektní rozměr padnoucí do ruky. Jak říkám znova, 10,5, já jsem si přál takovýhle jednoduchý nůž. Já jsem jim ho jako, když to řeknu, zadal, nebo řekl jsem, jestli by ho neudělali, oni jim ho udělali a nakonec mi ho dali jako dárek, tak jsme se jako našli na tom Facebooku. Ten nůž má čepel poměrně takovou, oproti těm ostatním, pro mě přijatelnější, protože já mám radši ty, když není to podmínka, ale ty tenčí, tím pádem se to odráží i na váze u mě, u chodce. Váží nůž 103 gramů, samotný. Je to plnohodnotná kudla typu severskýho, když to takhle řeknu, jako jsou skandinávky, a 103 gramů a 215 gramů s pouzdrem. Pouzdro je dělaný ze 3,5 mm hovězeny. Má krásně šitý zelený šéf, ze zelený dratvé nitě. Tady má zase trošku jiný závěs, než jsem třeba dělal, nebo nejsem zvyklý, ale účelně to je stejný a je to dělaný na levou stranu, tudíž musím si dávat pozor, až to budu tahat, abych tam nedal obráceně ze zvyku, co mám na ty pravostranný. Mohl bych si to samozřejmě otočit, ale je tady taková rytina jednoduchá, kde je sova. Podle mě to je jedno, si to je vír nebo kalup, je to prostě symbol sovy. Já jsem se neptal, proč je tam ta sova. Sova je symbol moudrosti. Můžu si domýšlivě myslet, že třeba si o mě myslejí chlapi, že jsem moudrej, nebo že mě tak berou, nevím. Ale je to prostě milý hrozně, že to je takhle udělaný, jako taková lehká ozdoba. Líbí se mi to moc. A ještě takhle ukážu zblízka ten nůž, protože potom ho vemu do záběru na nějaký říznutí, protože řeže neskutečně. Ty jakuty, prostě ty jakuti nebo jakutské nože jsou vymakaný, jednoduchý. A jak znova říkám, já hodně sleduju tady ty národy přírodní, jak Japonce, tak jakuty, tak tady ty
Evenky a jiný. A tam na tom severu, na té Sibiři, to nosí hodně, i když mají, jak jsem říkal, už někde skutry a vysílačky a GPSky a všechno moderní. Mohli by si koupit nějaký bubijaký nůž, ale oni to tam dělají pořád. A stalo se z toho tam už biznis takový, jak už jsem taky asi někde říkal, že jsou tam některé společnosti, jsou tam nožíři, kteří to dělají, pak jsou tam lidi, kteří to dělají normálně na koleni si, a pak jsou společnosti, kteří to dělají trošku jakoby už jako biznis a uzurpují si trošku to, že to je ten jejich nůž, jenom je ten pravý jakutský. Já mám doma z jakutské oblasti, mám dvě čepele osazené ručkama, jednu jsem si dělal sám a jednu dělal kamarád. To jsem ukazoval loni před rokem tu dobu, takže tuto je další, mimo ještě jiný a jiný, co mám. Ukážu někdy všechny, co mám ty jakuty, od Milana Kalmára, od Limaka a ještě další. Takže teďka se s tím zkusím říznout. Mám tady takový neúplně suchý, někdy z podzimu poražený, uříznutý kus jasanu. Se chytí ten sklon a pak to jede už prostě samo, ale musí se dodržet ten sklon pěkně. A vidíte, že to je krásný špička taky. Krásný hoblinky. Zase, když se to vezme, to jsou takové ty věci, které někomu vrtají hlavou, že se něco řeže takhle proti, jo. Ale tady s tím se to dá taky dělat, i tu levou rukou. Není vždycky podmínka, že to musí být jako, musí se s tím prostě jakoby tlačit trošku nahoru, ale jde to samozřejmě, když se to potom jde jako tím vybráním, tak to jde snáš. Jo, když to ukážu druhou rukou, doufám, že se neříznu, jsem levák. Jo, jde to prostě taky samozřejmě. Ale to je zase potom o zvyku. Málo kdo to levák přendá do pravý. Ale já to riskuju, jak vidíte. Proti tomu palci řezat. Ale já jako leváka doporučuji nebát se toho, nebo právě jak zase to bude dělat tady tou plochu, když bude proti palci. Je to vždycky od té ploše, když se to dělá proti palci, ať to dělá levák nebo právě, ale jde to prostě. Tady to silové řezání ukážu z větší dálky. Ty jakutský nože jsou fakt skvělý kudly. Jak říkám, mají to tam pořád a mohli by si koupit určitě něco lepšího. Ale jsou to plně národní nože, tak jsou na to hrdý. Nechal jsem tu kůru, aby bylo vidět, že s tím nebudu škrtat Firesteelem, že to jde, jo. Není to úplně ostrá hrana, ale vidíte, že to jde škrabat normálně s tím. Se kdybych to vzal do druhé ruky, tak možná, že ta druhá je ostřejší, ale mě to nedělá velký problém, jestli to přendáváte, to je velká výhoda, no. Sekeru pilu, když mi bolí ruka, tak automaticky přendávám třeba, když dělám něco dlouho. Těch nožů to tak automaticky nedělám, ale no a teďka tady mám něco na zub, jenom mám tady jablíčko. Jablíčko
zabalený pečlivě. Zase je to to loupání třeba tím obráceným ostřím, dá se říct, že to jde, že se to nezařezává, jako že by to nějak bylo, nešlo to nebo tak, jo, jde to normálně, musí se s tím prostě naučit dělat. Jasně, že zase tím dolem, oni tomu říkají dol a linza jako čočka, takže by to šlo asi líp, jestli to bude vidět. Jo, tam by se dalo táhnout právě pěkně. Já to dělám pomalu, aby to bylo vidět a abych se nefik, protože je docela zima. Je zase nějaká úplně tragická, ale tak, to je takhle, dá se s tím vykrojit kousek, že jo, krásně. Já to tady nechám zvířátkům. Jablíčka ty můžou. To není pečivo. A jde z toho ukrojit pláteček takhle, tak proti i takhle ještě líp, že jo, samozřejmě. Tenomkej. Jo, nebudu to tady protahovat, ještě tady mám jednu ňampu. Mám tady uhráček, zase to budu řezat tak, jak se to běžně řeze. A nemělo by to teoreticky moc jít tady tím, že se bude zakrajovat. Jo, jde to udržet prostě ve stejné tlušce. Dělám to úmyslně tenký. Přendám lateralita, nelateralita. To tak neumím, ale takhle to je ještě tenčí. Jo, prostě jde s tím, proč jsou rybě zmrzlý a další věci. Dá se to najít na stránkách těch no, jakutských lovců různých a tak dále. Takže to je nůž od společnosti nebo od tria Jakut nože a mám z něj obrovskou radost a ještě jednou jim děkuju na kamery takhle a přeju jim samý takový krásný nože, ještě krásnější, co se týče jako ozdobnosti. A já jsem chtěl takovýhle úmyslně a hodně zdraví v tom novém roce 2019.